jezerní slatě se nachází nejstudenější místo u nás. To okouzlilo režiséra Františka Vláčila a tak se tam vypravil pro Páčej se. To není Colombo. To je náš... Tak si mi tam delší, než by Donaldson potřeboval. Drobná komplikace, otazník. Při tom dnešním navrdání ale hráči mohou hrát na jamku. Pusťte vši z hlavy. Vyzvedněte si v Bille nové zimní katalogy od ITS Villa Travel. Členové bonus klubu navíc získávají za exotikou poukázku na nákup v hodnotě 500 korun. A pak je tu otázka prostoru. Honda tvrdí, že je to vůz pro 4. Angel Botello si v současnosti odpykává trest v utajené kalifornské věznici. Johnny Angel Martinez zůstává ve vězení a dodržuje Tamhle jede. Nádherné ráno, že? Jak pro koho? Do věže vtrhl princ Parnit, s jistotou zabil všechny vši a princezní krásný. Není váš svět. A musím povedať, že počas tehotenstva som sa o sebe naozaj dobre starala. Ale vieš, počas tehotenstva musíš aj pribrať. Kto chce skočiť ako prvý? Malá sirota loknutou celú. Chceš mi ukázať, aký si proti mne smiešne nemohúci? Chcem... Svědky oba dva. To je nějaký kos. To je předseda, no. Zítra se oblíknu do černýho. Trojmesým plesím a stoličníkem. Popojedeme dál a do očí nám padnou bavorské 14 stovky Rockland a Velký Javor. A takhle vypadá